Čau lidi, v tomto videu si otestujeme, jestli je lepší lankové dráty cínovat a nebo krimpovat. Mám zde krimpovací kleště. Aby vysvětlil, co je to krimpování, tak je to lisování tady těchto dutinek na lankový drát, čím se celý drát slisuje a chová se jako drát s pevným jádrem a můžeme ho tak zašroubovat po šroub. Mezitímco cínování je, že klasicky ho napájíme cínovou pájkou a tím pádem taky získáme tvrdý drát, který můžeme dát po šroub. Takže nejdřív ukážu, jak se krimpuje. A potom si jednotlivé druhy spojení otestujeme. Takže tady mám takto drát 2x0,75 mm² a já si teďka odizoluji jeho konec. Takže začnu tím, že si vytáhnu odpovídající dutinku. Přesně řečeno dvě, protože mám dva dráty. A můžeme vidět, že vypadá takto. Tady jsem si zasouvá drát. A z druhé strany poté je odizolovaný. V tuto chvíli mám nakrimpované oba dráty. Tak a můžeme vidět, že jsem je odizoloval málo a že tady konec dutinek je prázdný, a takže ten prázdný konec ustřihnu. Tak a v tuto chvíli už můžu dát dráty pohodlně pod šrouby. Tady se může zdát, že jsem ten drát dal z druhé strany pod šroub, nicméně tady kovová podložka, která se tím šroubem dotahuje. Takže to tady nehraje takovou roli, protože si ho nevytlačíme při dotahování. Test bude probíhat jak pro tyto bezšroubové vagosvorky, tak pro normální šroubové svorkovnice. Takže zařízení mám připraveno k měření. Mám tady vagosvorku, ve které jsou krimpovací dutinky, pak tady mám tu stejnou vagosvorku, ve které jsou ale dráty pocínované, a následně teda svorkovnici, kde jsou také nejdřív krimpovací dutinky a následně jsou dráty pocínované. Potom tady na jednotlivých spojích mezi svorkovnicema jsem odstranil izolaci, takže zde budu napojovat voltmetr a měřit úbytek napětí, když zde bude procházet proud. Proud bude samozřejmě procházet celým obvodem stejný, protože je to sériově zapojený obvod, takže tady připojím zdroj proudu a budu pak měřit úbytky, jak jsem říkal. Takže mám tady teďka v tuto chvíli jednoduchý obvod, to znamená, že mám zdroj proudu, tento zdroj se přepne do zdroj proudu a že ho zapnu, protože je zkratovaný a bude udržovat nastavený proud, pak je zde v sérii ampermetr a to jednak proto, že nevím, kolik toho bude vidět na tady tom displeji a jednak proto, že by měl měřit přesněji. Pak zde je tato série, to znamená vagosvorka s krimpovanýma koncema, vagosvorka s cínovanýma koncema, svorkovnice s krimpovanýma koncema a svorkovnice s cínovanýma koncema. Tady pak budu měřit vždycky úbytek napětí na dané svorkovnici. Takže zapínám zdroj. Proud je nastavený na 1 ampér, který zdroj udržuje. Takže já začnu měřením na vagosvorce, ve které jsou krimpovací dutinky. Je to přibližně 3 mV. Tak jdeme na vagosvorku s cínovanýma koncema. Tam je to trochu méně, tam jsou přibližně 2 mV. Tak svorkovnice s krimpovanýma koncema. Zase, že to není tolik, 1,8 mV. A poslední je svorkovnice s cínovanýma drátama. Tam máme 1,6 mV úbytek, takže jdeme zvýšit proud. V tu chvíli tady máme 5,6 mV na vagosvorce s krimpovanýma koncema, přibližně 4 mV na vagosvorce s cínovanýma koncema, 3,5 mV na
svorkovnici s krimpovanýma koncema a 3,2 mV na svorkovnici s cínovanýma koncema. Takže teďka proud zvýším rovnou na 5 Ampér, což je maximum tohoto zdroje. Tak a zdroj už nám začal tady hučet, už se zahřál. Takže užijte si hučení a jdu měřit dál pro proud 5 Ampér. Takže na krimpované vagosvorce je úbytek přibližně 14 mV. Cínovaná vagosvorka přibližně 9 mV. Krimpovaná svorkovnice se šroubama kolísá to přibližně 8 mV. A cínovaná svorkovnice se šroubama přibližně 8 mV. Tak celkem se zahřívá tato krkosvorka, takže to vysvětluje, proč tady svítí úbytek 0,6 V, to je asi převážně tady. A já jsem se rozhodl ten pokus vyhnat do extrému a přidat proud. Takže jak jsem říkal, trochu přidám. Mám tady akumulátor z auta, akorát, že ten už nemůžu připojit na svorkovnice rovnou a zkoumat, která je nemí ohořela, protože to by opravdu blbě, takže tady už dám spotřebič a tím bude žhavaní tady této vysílací pentody GU80. To žhavaní se vezme asi tak kolem 11 Ampér, takže já ho připojím přes tyto svorkovnice ampermetr na akumulátor a opět budu měřit úbytek napětí na jednotlivých svorkovnicích. Při menších proudech to zatím vede jednoznačně ku prospěchu cínu. Tak a vidíme, že elektronka žhaví a odebírá nějaký proud. Je to trochu méně, než jsem čekal. Samozřejmě to klesá, jak se vlákno nahřívá, protože má pozitivní charakteristiku závislosti na teplotě. Takže čím větší teplota, tím má větší odpor. A my jdeme měřit úbytek napětí na svorkovnicích. Takže krimpovaná vagosvorka. 25 mV přibližně. Cínovaná vagosvorka. 17 mV. Krimpovaná šroubová svorkovnice. 15 mV přibližně. A cínovaná svorkovnice. Taky přibližně 15 mV. Takže měření skončilo, tady se díváte na tabulku výsledků, kterou budu samozřejmě sdílet na facebookové stránce tohoto kanálu a můžete vidět, jak to dopadlo. Jednoznačně vede cín ve všech ohledech, takže tady mám takto vagosvorku nakrimpovanou a v milivoltech je tady při jednotlivých proudech úbytek napětí, tady je pak vagosvorka s cínem a následně šroubová svorka s cínem a šroubová svorka krimpovaná. Tady už to není takový rozdíl u těch šroubových svorek, ale u těch vagosvorek mi to přijde jako celkem velký rozdíl vždycky tady. To bývá tak polovina. Tady opravdu je to vždycky menší to číslo, ale takový rozdíl tam není. Tady jsem pak ještě spočítal odpory na základě těchto hodnot. Tady můžete vidět vzorec R se rovná U lomeno I a to lomeno dvěma tam je proto, že vlastně abych spočítal odpor jednoho spoje, protože v té svorkovnici mám vždycky dva. Tady mám vlastně první a tady mám druhý, takže ten celkový odpor té svorkovnice ještě vydělím dvěma, takže proto je tady to lomeno dvěma. A tady pak pro ty jednotlivé proudy mám odpory. Počítal jsem to vždycky na základě dvojice hodnot a ve většině případů tady v těch tabulkách vyšlo stejně. To jsem počítal jenom kvůli takové kontrole, aby zjistil, že to tady vždycky vyjde podobně nějak. Takže tady jsou ty odchylky opravdu celkem malý. Opět, jak jsem říkal minule, tady je výrazně větší u té vagosvorky rozdíl a u té šroubovací to není tak kritický. No já si myslím, že znám vysvětlení. Ty vagosvorky vlastně fungují tak, že se tam do drátu zařízne takový plíšek. A já si myslím, že tím, že cínovaný drát je výrazně měkčí než krimpovací dutinka, tak se ten plíšek zařízne hlouběji a tudíž je větší styčná plocha a může jít test proud. Takže teďka se tady pokusím najít zářez dutince. A jestli je to vidět, tak v cínovaném drátě je zářez trošku větší. Takže já si myslím, že problém je zde a že proto dopadá líp v vagosvorkách cínovaný drát a v těch šroubových svorkovnicích je to celkem podobné.